Dámy a pánové, dobré poledne. Díky, že jste dorazili. Rádi bychom vám dnes představili nový klubový kalendář pro rok 2016. Autorem tohoto kalendáře, kromě mých kolegyň ze Sparty, je tím hlavním autorem je fotograf Ondra Pícha, který sem přišel k nám. Dobrý den, ahoj Ondro. Ahoj, dobrý den. A zároveň jsou našimi hosty dva důležití protagonisté toho kalendáře, David Lafata a Kenny Fataj. Kenny, hello. Davide, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. So we can continue in Czech, right? Yeah, sure. Okay then. Na úvod, jenom jak jsem s vámi s fotografy byl domluvený, bych chtěl poprosit zmíněné pány a slečnu hostesku, aby zapozovali s tím kalendářem. Než dostanete příležitost ptát se i vy, tak já bych chtěl využít toho, že je tady s námi Ondra. Vy už jste si určitě všimli, že ta titulní fotka, a nejenom ta, namátkou i fotka s Markem Matějovským, uvnitř toho kalendáře jsou pořizované na střechách. Ta titulní například potom i uvnitř s Timmy Konatem je taky na střeše stadionu. Ondro, báli se? No tak já jsem rád, že se našel jeden, kdo se bál, který sedí rovnou vedle mě, je to David. Protože David, já to teda s dovolením prásknu, je na tom úplně stejně jako já a naštěstí jsme dva, kdo se tady jako bojí vejšek. Takže já, kdybych tam neměl Davida jako dobrýho společníka, tak by si asi utahoval jenom ze mě a takhle jsem to mohl hodit trošku i na Davida. A v ostatní mám pocit, že ty nás zkoušeli, že jo? Co já vím, jako co všechno jsou schopný, ale jsme tady, kluci taky, takže všechno dobře dopadlo. To znamená, je ta Davidova pleťovka na titulní fotce dodělávaná v postprodukci? Já mám pocit, že se nemusel vůbec šahat na Davida, co se týče postprodukce. Ty samozřejmě máš s focením sportovců hodně zkušeností, ale aspoň co já vím, hodně těch věcí vzniká v ateliérech, jsou to trošku, jakoby, trošku víc fashion fotky. Tohle jsou hodně přirozené věci, kluci mají na sobě vlastně jako svoje oblečení, jsou v takových, jako kromě střechy zrovna, přirozených prostředích. Byla tohle pro tebe změna nebo nějaký návrh, jako cíl, se kterým jsi do toho šel? Díky za dobrý dotaz. Jako ten koncept jsem měl, dlouho v hlavě, protože od malička jsem srdcový Sparťan a vyrůstal jsem v Dejvicích a pohyboval jsem se tady ve okolí. Dokonce můj první kontakt s míčem byl na házenkářském hřišti tady Sparty, kam jsem přelejzal plot. Bohužel dneska tam stojí teda už výjezd z Blanky, ale v podstatě mám pocit, že jsem tak zhruba od 15 let vymýšlel, kde bych jednou, když se mi to podaří, mohl fotit kalendář Sparty. A tak, jak se všichni shodneme, tak asi všichni máme rádi, když k týmu se tradičně vážou i nějaký místa a lokace, kudy rádi na ten fotbal chodíme. Takže já jsem si s dovolením vybral místa, nechodím teda na stadion většinou přes střechu, ale chodím přes hodně míst, které jsou v kalendáři, tak takhle bych to shrnul. Díky. Davide, my víme, že ty kromě toho, že rád teda lezeš na střechy, tak se i jako velmi rád fotíš, takže tvoje zážitky s pořizováním toho kalendáře jsou veskrze všechny pozitivní. No, tak jako já myslím, že záruka toho, že se to povede, bylo, že to fotil Ondra, ale já mám zase jako, jsem si splnil bobříka odvahy a když jsem ukazoval doma, kde jsme to všude fotili, tak mi nevěřili, že jsem tam vylez, takže pro mě to byla splnění bobříka odvahy, no. Díky za to. Kenny, so do you have some kind of experience with making calendars or was this some kind of a new experience for you? Yeah, I had the experience before in my for my clubs in Club Brugge and also in Romania. Mm-hmm. Kenny jenom říká, že už tuhle tu zkušenost s focením kalendářů má za sebou, že už to absolvoval i ve svých minulých klubech.
Poprosím vás o vaše dotazy týkající se kalendáře, pokud jsou, a poprosím jenom, počkejte vždycky na hostesku, potom můžeme přejít, řekněme, na pár minut i k nějakým sportovním tématům. Šárko, prosím. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat kluku, jestli jste si dokázali i užít tu roli modelu, nebo jestli to je pro vás spíš taková otrava. A ještě se tam říkalo, že to jsou vlastně vaše oblečení, jak jste to dlouho vybírala, jestli třeba manželka vybírala, tak v tom nemůžeš jít, tak v tom běž na ten kalendář. No tak já jsem se teda užíval strašně moc. Já myslím, že to na té fotce bude hodně vidět. A oblečení mi vybíral samozřejmě paní, aby to trošku, ale měli jsme nějaký notičky od Andry, jak by to mělo vypadat. Přišel jsem to asi v jiným vědně, si chtěl. Ne, přišel jsem přesně, jak jsem chtěl, no. Chtěl jsem něco tmavého a ne, tak abych Davidovi trošičku pomohl jako s tím konceptem. Já jsem právě chtěl, aby to bylo co nejpřirozenější, aby kluci mohli v podstatě přijít tak, jak chodí normálně na trénink a aby i ty pozice byly fotbalové. Nechtěl jsem je tlačit do žádného stylu, tady Ondra zmiňoval i to, že občas je to na hraně nějaký fashion stylu ty mý fotografie, ale tady jsem chtěl, aby opravdu kluci zůstali jak sebou, tak zároveň, aby ještě byli furt za fotbalisty. Kenny, how did you enjoy the photo shooting? So is it some kind of experience you like, or is it something you'd rather score goals? For me, it was a little bit fun because it was on the tram outside there, and we have to wait for the tram to pass so we can make the pictures, and it was kind of fun, and it's okay. Kenny říká, že pro něj to byla zajímavá zkušenost a vtipná a zábavná zkušenost v tom, že jak uvidíte v tom kalendáři, tak ta jeho fotka byla pořizovaná tady na tramvajové zastávce, takže se při tom focení vždycky dělala pauza, počkalo se, až projede tramvaj a potom byla možnost udělat další záběr. Jakube? Chápu, že to nechal Ondra teďko na mě, protože sestavu já jsem teda vybírat nemohl. Přál jsem si to, ale samozřejmě hlad potom hrát v tomhle zápase a být v týhle 12 byl asi velký, takže jsem to musel nechat nad lidma, nade mnou ze Sparty. Bylo to, řekněme, kolektivní rozhodování za trenéra. Děkuju, to je dobrý nápad, ale až ex post. Musím přiznat, že vlastně jako ten kalendář je dítětem našeho obchodního kolegy oddělení a Adam, které a Pavla, který tam sedí, takže konkrétně neznám, jak ten výběr probíhal, ale co já vím, tak ten kalendář se fotil v poměrně delším časovém úseku, vždycky mezi dvěma zápasama. Ty fotky mají podvečerní až noční nádech, takže nebylo úplně jednoduchý, fotilo se třeba den, dva před zápasem nebo den po zápase, takže si myslím, že se potom i konkrétně jako vybíralo s ohledem na třeba vytíženost těch hráčů. Karel Feld. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat Ondry Píchy. Ondro, je složitější fotit fotbalisty, modelky nebo jiné sportovce? Tak já mám pocit, že už dneska fotím skoro jenom sportovce, jo. A tak jako já se tím plním, jak jsem říkal už na začátku, v podstatě klukovský sen. A i přesto, že jsem se Spartou spolupracoval a fotil jsem párkrát pro jednoho z jejich největších partnerů, tak dá se říct, že takhle úzce jsem se Spartou spolupracoval poprvé. A jak říkám, v naplnění klukovského snu. A pomohlo mi v tom i to, že většinu z těch kluků už znám, že jsem buď to s nima fotil pro reprezentaci, nebo jak jsem říkal, pro partnera Sparty. Takže mi to i usnadnilo a mám pocit, že ta důvěra pak samozřejmě je o to větší a pomáhá během toho focení. No já jsem myslel teda, jestli je to náročnější jako tak nějak stylizovat modelky nebo stylizovat třeba fotbalisty. Já v tom, je blbý, abych říkal, že v tom nevidím rozdíl, jo? Protože asi trošku cítím, kam mě chcete dostat, ale já se, i přesto, že tady samozřejmě nějaká stylizace je,
ale říkám, furt jsem si jako snažil hlavně jako do toho dostat nějaký ty fotbalové pozice. Sice David jako tam je zrovna zvyčněný u technické knihovny, skoro jak socha, ale já jsem mu hnedka na začátku dal notičky, že to má být, jako když prostě si odstavuje za sebou obránce, jo. Takže nevím, jestli je to na té fotce znát, ale vždycky pomůže jako jasný koncept, takže já nevím, co je jednodušší, ale zkrátka mě tohle přišlo úplně na pohodu a na ničem jsme se nezasekli. Prosím. Ondra Michálek měl otázku. Já jsem to chtěl vám jednoho zeptat, jestli na té tramvajové zastávce ho taky můžeme někde potkat, jestli využívá pražskou hromadnou dopravu. As you were talking about the tram station here, is it possible for the fans to meet you there sometimes? For example, because they know that Kenny comes to the stadium every day by tram, so which kind of public transport, or if you use a public transport here in Prague sometimes? Actually, I have never been using tram in Prague because I've been driving, so I don't know, maybe someday. Možná někdy, ale na rozdíl třeba od Timmyho, kterého můžou fanoušci vidět v tramvaji každý den, tak Kenny za sebou tuhle zkušenost ještě nemá. Dobře, díky. Ano, Pavle. Ještě bych měl na fotografii, já si vzpomínám, že při jednom z kalendářů, že jste líčil, jak jste Kiki a Maki natíral nějakým olejíčkem, tak mi napadá, jestli jste taky týral hráče nějakým takovýmhle podobným drastickým líčením, nebo jestli jste je nechal žít. Já jsem je nechal žít a já jsem je letos natírat nemusel. My jsme většinou fotili, když bylo jako kolem 40 v letě, jak víte, takže ten efekt v podstatě byl sám od sebe bez natírání, za což jsou kluci určitě rádi, si myslím. Ano, Šárko. David, ještě můžete říct, kdo ze spoluhráčů to nejvíc užíval, kde tam největší modelka? Fotka byla, ta otázka byla na Davida, Ondro. Ty to radši neprozrazuj. Já ani nevím, kdo tam je na tom kalendáři, že jo? Takže. Lukáš Marešek taky vypadá, že to psa užívá Láďa Krejčí, je v nich někdo taky? No, tak já myslím, že Láďa to dokonce asi dvakrát fotil, že jo? Jo, já jsem neměl. Láďa je sice modelka, ale neumí to fotit, takže ten musel ještě jednou. Takže si, ten si neměl jste zblok kvůli tomu, že jsi to užíval, ale... Ne, já jsem si to užíval, takže ten já jsem si přidával, no. Vymýšlel jsem si různý důvody, že tam svítí za ním málo aut a tak, takže to je ten hlavní důvod pro odlehčení. Vypadá to, že není další otázka ke kalendáři. Ondro, pro tuhle chvíli děkujeme.